dnešním videu se budeme zabývat Newtonovými zákony a s nimi spojenými pokusy. Tyto základní tři zákonitosti popsal v roce 1687 britský fyzik Sir Isaac Newton. Jedná se o zákon setrvačnosti, zákon síly a zákon akce a reakce. Tyto jednotlivé zákony si popíšeme a ukážeme si na ně potom jednotlivé pokusy. Když se podíváme na první Newtonův zákon, neboli zákon setrvačnosti. Ten zní, jestliže na těleso nepůsobí žádné vnější síly, nebo je výslednice sil nulová, pak těleso se trvává v klidu nebo rovnoměrné přímočarném pohybu. Na tento pokus si pozveme moje dva kolegy. Vojtu a Seme, a já si myslím, že rychlejš. V druhém pokusu si ukážeme, že když kopneme do mokrého míče, kapky budou chtít setrvat v klidu a zůstanou na místě. Jako druhý si popíšeme zákon síly. Ten zní, jestliže na těleso působí síla, pak se těleso pohybuje zrychlením, které je přímo uměrné působící síle a nepřímo uměrné hmotnosti tělesa. Tak druhý zákon síly nám říká, že zrychlení je síla děleno hmotností. To si můžeme dokázat tak, že člověka o stejné hmotnosti můžeme strčit dvěma různými silami na skateboardu. A poté strčíme dvě osoby o různé hmotnosti stejnou silou. No, tak... To nevydrží. Ne. Kámo, ty si... Ale už jak můžeš... Třetí. Newtonovým zákonem je zákon akce a reakce, který zní. Dvě tělesa na sebe zároveň působí stejně velkými silami opačného směru. Tyto síly současně vznikají a zanikají. Po Newtonovému zákonu si ukážeme odstrčení dvou lidí na skateboardech a po odstrčení by měli ujet stejnou trať.